Dobrý den! Ráda bych vás opět přivítala na našem putování za krásnými vůněmi. A jako vždy tady vítám Jana Janouta. A Honzíku, o čem se budeme povídat dneska? Dobrý den, ahoj, Janí. Dnes si budeme povídat o značce Salvatore Ferragamo. Salvatore Ferragamo byl italským modním návrhářem, který v roce 1914 emigroval z Jižní Itálie do USA, konkrétně do města Boston. Tam však nezůstal a téhož roku přesídlil do Kalifornie. V roce 1923 otevřel v Hollywoodu svůj první obchod s obuví a jeho zákaznicemi byly takové hvězdy, jako například Joan Crawford anebo Gloria Swanson. A nezůstal jen u obování hvězd. Díky svému talentu vyráběl obuv také pro filmy, například pro desatero přikázání z roku 1952. V roce 1927 se vrátil zpátky do Itálie a ve Florencii založil první dílnu. Která se rozjela v roce 1928. Proto se tento rok také považuje za rok založení firmy. A logicky v roce 2018 slavila ta firma 90 let od svého založení. Po druhé světové válce firma expandovala do mnoha dalších odvětví, jako jsou brýlové obruby, pásky, šátky, kabelky, hodinky, oblečení a v neposlední řadě také parfémy. Po jeho smrti v roce 1960 zůstala firma v rukou rodiny a členové rodiny Salvatore Ferragama jsou také majoritními akcionáři. Salvatore Ferragamo byl inovátorem, jehož patenty v obumnictví se používají dodnes. Nakupovali u něj takové hvězdy jako Audrey Hepburn, Greta Garbo, Andy Warhol, Margaret Thatcher a mnoho dalších. V roce 1996 získala společnost Salvator Ferragamo kontrolu nad společností Emanuel Ungaro. Tím dochází k tvorbě vůní pod oběma značkami. Hmm, to je zajímavé. Tak se pojďme podívat na ty konkrétní parfémy. Určitě. Já jsem chtěl najít ještě nějaký historický. Myslel jsem teď ty první, které mm -hmm. začaly v roce 98 a to byla Salvator Pur Purfem. Byla to exotická vůně a obsahovala exotické byliny jako třeba anis, Neroli, růži, bílý kosatec, konvalinky a mnoho dalších těch ingrediencí. On si dal záležet na množství těch ingrediencí. Bohužel, tu vůni už nemáme. Ani v testru, prostě, jak se doprodala, tak pravděpodobně i s testrem rovnou. Potom přišla v roce 99 první pánská vůně Salvator Ferragamo Pour Om a ta v roce 2000 získala kosmetického Oscara cenu Fifi. To je zajímavé, cena Fifi. V Americe je to kosmetický Oscar, u nás fena ze čtyřlístku. Jiný kraj, jiný mrav. Ale mě by zajímalo, které současné vůně si diváci uh, mohou vyzkoušet. Určitě. Máme několik zase liní. Je to linie Incanto, Signorina, Amo a linie Ferragamo por Om. Ta zůstala. Uh, z čehož nejprodávanější v současné době jsou vůně z té linie Signorina. Incanto, to máme tady jedinou z té linie, protože Incanto dělala původně jenom Limitované edice pro léto. Později už začali dělat celoročně. Samozřejmě tohle to Inkanto, to je toaletní voda. Je to Shine, čili lesk. A ta vůně je spíš svěží. A je to letní. Mm, to je Hodně letní vůně. To Začínáme teda uh, velice, velice... Velký, velkým kalibrem pro mě, já nevím, jestli to ještě něco k trůfne dneska, tohle. To je nádherná vůně. Prostě úplně pro mě. Potom se přesuneme tedy mm -hmm. k té linii Signorina, těch je tu hned několik. Mm -hmm. Většina z nich jsou parfémované vody, odzáří tahle ta první, ta ojde parfém. A to jsou taktéž svěží víceméně, Určitě ten Ojdi parfém je víc dosvěží. svěží. Mm -hmm. No signorína znamená slečna. Slečna. Takže to jsou takové jakoby mladší vůně, řekněme taky. Jemnější. Jemnější. Slečně jsou jemnější než paní většinou. Ještě nejsou tak otlučeny životem, že? Pak tu máme ribel. To je také parfémovaná voda. Ta už je mírně dosladká, ale pořád v ní je cítit ta svěžest. Mhm. Mm Tam je Něco hodně sladkého, jako malina, nebo něco takového? A já bych jí třeba doporučil na noc, na večer. Na večer. Přes den mít tu parfémovanou vodu, tu klasickou no. a tuhle tu na večer. Tohle mít na sobě celý den, tak pořád chci jíst nějaký sladkosti. <laughs> Ale jahody se šlehačkou a s čokoládou. Je tohle, jo? Ne, tady to, co mám teď, je to letní voda. Infiory. Mm -hmm. A to jsou zase květiny. A infiory. Hm? Je to vůně květinová, řadí se mezi květinové, ale mm -hmm. ze základu je stále svěží. Je, je. je to na vlastně pořád ty parfémované vody mm -hmm. a je svěží, je, ta toaletní voda, třeba když jdeš do posilovny, tak potom si můžeš dát tu květinku. Taky tohle ta vyšla vychází na léto. Vycházejí na léto většinou ty květinové. No, a potom tady máme tu černou Mysterioza. Mm -hmm. Ta je z nich nejintenzivnější a e, reklama na ní byla pěkná. Ona bude víc dosladka a intenzivnější. Mm -hmm. A jaká byla ta reklama? No, tak reklama. Co ti? Co mi to připomíná? připomíná? Je to černý. Nějaký černý kámen, nějaký. Opal? Opál. Buď, ale mě to připomíná ples. Ples, společenskou akci, mm -hmm. předávání Oscarů. Dál tady mm -hmm. máme linii Amo, kde první je parfémovaná voda. Ty Amo jsou spíš dosladká. Mm -hmm. Je to už podle flakonu, je to taktéž elegantní vůně. Mm -hmm. A jsou trošku těžší. Je malinko těžší. Tahle ta zlatá bude podle mě těžší než tahle, ta, kterou ukážeš teď? Určitě, protože tohle je Amo Flowerful. Je to toaletní voda, takže bude lehčí a je květinová. Mhm. Mm mm. Krásná vůně taky. Tak. A už se dostáváme k těm pánským vůním, kdy máme teda tady dvě Salvatore Ferragamo por Om. A máme tady tu... A to nevím, jak se vyslovuje. Uomo. Uomo. Uomo, to je to znamená muž. Umo. No. A jsou to zajímavé vůně. Ta první, ta vyšla loni, to je z roku 2020. A je to toaletní voda pro muže. Mně se líbí ten flakon. My už jsme se o ní tady zmiňovali s Redimem, když to vyšlo jako novinka. Mm -hmm. A k ní byla vytvořená na letošní rok, čili je to úplně horká novinka za roku 2021, kterou jsem dostal přesně včera před natáčením. Tak to jsem zvědavá. A je to Intense Letter. A <laughs> je to. Mm -hmm. Intenzivnější obsahuje hodně ty tů, tony té kůže. Mně připomíná ještě trošku jinou voní, která je mnohem starší, evidentně se nechali inspirovat. A včera jsem si ji nastříkal na ruku, a ještě večer jsem s ní voněl. Takže Aha. ráno jsem se navoněl a večer jsem s ní ještě krásně voněl. A co ten ten flakon, co to podle tebe znázorňuje? Ten flakon je přímo znakem, Salvator Ferragama, on má dvě gamy propojení, mm -hmm. dvě, dvě omegy propojený k sobě. Mm -hmm. Takže tady vidíme vlastně tu omegu, A pak tady máme to OMO, což je linie. Ano, těch OMO bylo víc, samozřejmě v závislosti na trhu, tak některé se stáhly, některé nebyly tak úspěšné, tahle ta patří mezi jedny z těch úspěšnějších, Jmenuje se Casual Life. Obyčejný život. A je to parfémovaná voda. Mm -hmm. To je taky tak do té posilky. Taky. Mm -hmm. Je spíš sportovnější. Mm -hmm. Posprše pěkně. A pak na rande. Proč ne? Proč ne? Tak to byl Salvatore Ferragamo a to byl Jan Janout. V parfumérii na tříděte G Masaryka v Kladně. Přijďte si čichnout sami!